Takže čau, já jsem Denis, je tu další díl pořadu Kid si neviděl, teda už věš, a dneska se podíváme na kanadského zpěváka The Weeknda. A keď si neviděl, teraz už věš, věš, věš. A keď si neviděl, teraz už věš. Začneme u takového asi nejhoršího partu pro mě, vyslovení jeho normálního jména. A dospěl jsem k závěru, že by se mělo vyslovovat nejspíš Abel Makenen Tesfaye. Nejspíš, budeme to číst takhle anglicky, možná to je jinak, to mi napište ještě tak do komentáře. Každopádně teda Abel, jak to teda budu číst, je 27-letý kanadský zpěvák, kterého teda můžeme zařadit do žánru R&B a indie R&B. Abel se narodil 16. února roku 1990 a je jedináček. Většinu svého života trávil se svou matkou Samrou, jeho otec Makonen je opustil, ale prej má na něj sice pár vzpomínek, ale dobrý, že nikdy proti němu nic neměl, prostě jenom tam nebyl. Svoje roky teenagera popisuje sám jako Kids Without the AIDS, čímž tím Kids se myslí film z roku 1995. Abel začal vlastně hulit už v 11 letech, potom přešel k tvrdším drogám, třeba extáze nebo kokain. Nevychodil ani střední školu, tu opustil stejně jako domov v roce 2007. Svoji hudební kariéru začal v roce 2010, kdy nahrával a spolupracoval se skupinou Noise, to ale neměl takovej dark R&B sound, na který jsme zvyklí dnes. Poté se potkal se s dost zásadním člověkem, který dost zásadně ovlivnil jeho kariéru. Tím člověkem byl Jeremy Rose, a.k.a. Zodiac. Je to vlastně producent, který se s The Weekndem potkal, poskytl mu 3 produkce, které byly strašně moc zásadní a důležitý pro The Weekndovu kariéru. Jeremy tedy hledal nějakého zpěváka, aby s ním udělal temný R&B projekt a Abel pro něj byl tím, koho hledal. Nahráli teda 3 songy, nebo spíš Jeremy poskytnul Abelovi 3 produkce, vznikly z toho 3 songy. Všechny tyhle 3 songy se později objevily na jeho debutovém mixtapeu, však ale v jiných upravených verzích a také credits tam měli jiní producenti, ale ne Jeremy. Jeremy a Abel se teda potkali nějak prostřednictvím jejich společných přátel, chodili různě na party, zda si rozuměli teda potom. Abel měl strašně velký nároky na Jeremyho, že chtěl, aby ty produkce vypadaly tak, jak chce jenom on. Takže Jeremy se zeptal, proč teda tvoří duo, a on říkal jenom, jak mu dělá produkce. Ani mu nic nezaplatil, nedal mu žádný kredit, tak se vlastně duo rozpadlo. Potom se dostáváme k tomu, jak vzniklo jméno The Weeknd. Jsou taky 2 verze, jedna od Abel a jedna od Jeremyho. Ta od Jeremyho je ta, že to vymyslel on. A to E z Weeknd dal Abel pryč, když se rozpadli. A ta verze od Abela je ta, že, jak jsem už zmiňoval, dropoutnul ve škole a potom odešel i z domu a to se stalo jeden víkend, který byl teda dost zásadní v jeho životě, takže to si dal. A E dal pryč kvůli tomu, že The Weeknd s tím E už byla jedna kanadská skupina v té době. Kde je pravda? Těžko říct. Jsou teda 2 verze, můžete věřit, jaký chcete, ale podle mě měl Jeremy dost velký dopad na to, jak dneska zní vůbec The Weeknd, kde je a všechno tohle ostatní. Přitom, jak už jsem zmiňoval, za to nedostal ani korunu, teda spíš cent a ani žádný kredit. Teď ale zpět k hudbě. V roce 2011 vydal 3 9-trackové mixtapes. Debutový projekt House of Balloons, Thursday a Echoes of Silence. Ohledně těchto projektů zmíním takové hlavní zajímavosti. V roce 2013 The Weeknd odhalil to, že House of Balloons je skutečné místo v Torontu. Co se týče reakcí, jeho debutový projekt získal strašně moc pozitivních reakcí. Komplex ho třeba jmenoval nejlepším albem za ten rok 2011, čímž přeskočil třeba Jay-Zho a Kanyeho projekt Watch the Throne nebo Take Care od Drakea. Album bylo také nominováno do kanadských hudebních cen Polaris. Wicked Games je song, který se stal v Americe 2x platinovým, na YouTube má jeho videoklip přes 100 milionů views a také je obsažen jako soundtrack k filmu Bojovník. Když přejdeme k druhému mixtapu Thursday, tak na tracku The Zone se objevil kanadský rapper, zpěvák Drake, který se dal dohromady s The Weekndem. Dával jeho první songy, co vyšly oficiálně na svůj blog a dali se teda nějak dohromady. Na tenhle zmíněný track vyšel i videoklip.
Trilogii mixtape uzavírá Echoes of Silence, vydaný 21. prosince 2011. Na konci Same Old Song má takový mluvený speech americký rapper Juicy J. Mezi další zajímavosti ohledně tohohle projektu patří rozhodně i to, že song DD je cover na Dirty Diana od Michaela Jacksona. Samozřejmě The Weeknd má od Michaela Jacksona velkou influence. Oni z něj tak nějak i podobně, když se to posloucháte, to ví dost lidí a The Weeknd takhle dává teda postu zesnulému králi popu. Mixtape byl třeba jako House of Balloons také nominován do cen Polaris, ale už ne pro rok 2011, ale rok 2012. Ani jeden z těchto projektů bohužel nevyhrál. Na každém z těchto tří mixtapes se podíval Grammy Award winning songwriter, producer a engineer, vlastně sound engineer Ill Angelo. Pak na dvou mixtapes se objevil producent Doug McKinney. A na mixtapeu Thursday se objevili producent od těchto dvou zmíněných producentů. Potom se nám dostalo takové kompilace The Trilogy, které obsahovalo všechny tři předtím vydané mixtapes v novém kabátě, takže to bylo remasterovaný, plus se tam objevily tři do té doby nevydané tracky. Amir Cash, Eslay, Jan, nevím, je to takový divný jméno, a The Weeknd v roce 2012 založili label XO. Pod labelem jsou momentálně lidi jako Derek Wise, Nef, Belly a samozřejmě The Weeknd. Taková zajímavost k labelu, že každý studio release pod tímto labelem se stal platinovým. Ty tři mixtape, co už jsem zmínil předtím, byly tedy neoficiálně vydány XO labelem, protože v té době ani vlastně oficiálně neexistoval. Jako první ze zmíněných interpretů, kromě teda The Weeknda, byl pod labelem v roce 2015 podepsán Belly, později v tom roce Derek Wise a v roce 2016 ne. Když se vrátíme teda zpátky k The Weekndovi, tak v roce 2013 vydal svoje debutové album Kissland, kde měl opět spolupráci s Drakem. Na předchozích projektech se The Weeknd podílel na produkcích nebo koprodukcích a na tomhle projektu to se tomu věnoval nejvíc. The Weeknd v rozhovoru s Komplexem prozradil to, že tohle album má symbolizovat takový hororový film, co se vytvořil ve vlastní hlavě, také to má symbolizovat tour life. Protože v té době také dělal věci, s kterými nebyl obeznámen úplně, takže když tam slyšíte různé výkřiky a tak a trošku z toho máte i strach, tak to chtěl, on chtěl totiž, abyste cítili přesně to, co cítil on. Druhé album Beauty Behind Madness vyšlo v roce 2015, opět tam The Weeknd podílel na produkcích, nebo třeba již zmíněný producent Ill Angelo, a na featuring se objevily velká jména, jako třeba Ed Sheeran nebo Lana Del Rey. Single Earn It byl nominován na Academy Award a také byl obsažen jako soundtrack filmu 50 Shades of Grey. Album se také stalo 10. nejprodávanějším albem v tom roce 2015, s 1,5 milionu prodaných kusů jenom v tom roce. Nejznámější song z alba je rozhodně The Hills, který má na YouTube přes 1 miliardu views. Album mělo taky speciální edici nebo takovej speciální Japan release, kde byly tři bonusové tracky, třeba remix od Martina Garrixe na Can't Feel My Face a pak ještě dvě verze The Hills, jedna z verz od Eminema. So no complexities, just sex. And don't lecture me, just accept that I only call you. A druhá verse od Nicki Minaj. It was knee high and my legs was gripping that throat. You told me this and I quote, 'cause we pop pills and you smoked. You said your stuff got me strung out. It's like doing lines of some coke. You always say it's the... Ještě jedna taková zajímavost, produkce na tracku Tell Your Friends je od Kanyeho Westa, který ji chtěl nejdřív použít pro sebe, ale pak ji nechal The Weeknd'ovi. Teď se dostáváme do roku 2016, kde se The Weeknd objevil na featuringu na albu The Life of Pablo od Kanye Westa. Poté se objevil ještě na dalším zásadním albu toho roku, a to Lemonade od Beyoncé. Poté samozřejmě přišlo třetí studiové album Starboy, kde měl The Weeknd spolupráce třeba s Kendrickem Lamarem anebo Daft Punk. Tam tedy už na coveru jste si mohli všimnout toho, že sundal svůj legendární hairstyle, podobný třeba tomu, co rokuje Team 88. K albu vyšel i krátký film Mania, kde The Weeknd představuje hned 6 songů z tohoto alba. Když přejdeme k tomu, co The Weeknd vyhrál za všechny ceny, tak vyhrál zatím 2 Grammy, 8 Billboard Music Awards, 9 Juno nebo Juno Awards a byl také nominován na jednu cenu Akademie. Když přejdeme k módě, tak The Weeknd spolupracuje se značkou Puma, kde mu nedávno vyšly nové boty, připomínající takovou siluetu od Fear of God,
a už předtím mu vyšly takový dva sportovnější modely. Krom bot v této aktuální kolekci vyšla i taková denimová bunda a kalhoty. Pak mu vyšla tento rok již druhá kolekce s obchodním řetězcem H&M, kde se objevují opravdu věci od kalhot přes trička po mikiny a bundy. A přesně ty věci i střihy jsou to, co má do víkend rád. Pro všechny vapers out here vyšla i od Pax Labs vapeka, kde máte logo XO a má to retail asi $325, kdybyste měli zájem. Příští rok by měl být i komiks Starboy, na kterém The Weeknd spolupracuje s Marvelem. Dále vznikla i taková capsule kolekce, malá s umělcem, který si říká Futura. Tento merch byl k The Weeknd'ově Legend of the Fall Worldwide Tour. Takže to určitě není tak, že by v tomhle ohledu The Weeknd zanedbával svoje fans. Merch teda XO / The Weeknd, co mám já na sobě, je dostupný ve foodshopu a je inspirovaný punkem. A takhle jsou tam podobné barvy, buď tam je takhle černá se žlutou, nebo různě červená a tak, i taková denim jacket asi za 10 000, tak na to koukněte. Napište mi svoje nejoblíbenější album nebo mixtape od The Weeknda, nejoblíbenější song a taky mi napište, na koho mám udělat knowledge příště. Díky moc.